Na samém začátku to byl nápad. Umíněná myšlenka nepodceňovat šikovnost dětí od 6 do 10 let v technických oborech zájmové umělecké činnosti. Přestože škola se spokojí s jedinou hodinou výkladu o fotografování během celé povinné výuky. A potom starost. Najít ten správný tábor pionýrů, najít pochopení vedoucích k realizaci našeho metodického experimentu. Tak tohle snad bude to pravé. Řeka Berounka v údolí lesa, pár stanů na louce. Osazenstvo, děti z první až čtvrté družiny pionýrské skupiny první základní devítileté školy v Hořovicích. Zbývá tedy jen slušně pozdravit. Dostali jsme se téměř do tábora. Několik desítek metrů před bránou jsme si byli opravdu jisti. Není to skutečně jen výkrmna dětí s veškerým komfortem, barevnou televizí, tlampači místního rozhlasu a nekonečnými nástupy. Tohle je například koupelna. V bráně nás nejprve kontroluje služba. Náš první pohled patří vlajkám skupin, oddílu a vlastně i samotné konstrukci brány, na jejíž stavbě se podíleli první účastníci letošního tábora u Kozojet na okrese Plzeň-Sever. Je totiž zvykem, že každý rok se celý areál staví nově. Na přípravě tohoto pionýrského tábora se podíleli hořovické závody, Alba, ČKD, Harmonika, Vojenské lesy a statky, Městský národní výbor a Společenský klub Hořovice. Teď se vrátíme k titulkům filmu. Jedním ze dvojice kocourů, Ferina a Ferda, je právě šikovný Ferda, který vtipně a bez chyby plní úkoly Ferinou uložené. Každý den čeká plnění jednoho z Ferdových úkolů i na děti ve formě velké kolektivní hry, kterou zvolila vedoucí tábora Mirka jako ústřední motiv činnosti. Na táborovém oznamovateli jsme viděli úkol na zítra. A teď sledujeme hodnocení včerejšího dne, kdy měli děti osvědčit své znalosti rostlin a stromů z okolí tábora. Skutečně trochu jiné sednout si k obědu doma, nebo ve školní jídelně s příborem a ubrousky, nebo, tak říkajíc, s polním jídelním náčiním sedát do jídla na hrubém stole. K tomu, aby chutnalo, rozhodně přispívá i vlastní podíl práce. Některé z dětí připravovali dříví, jiní škrábali brambory, další přinesli vodu. Účelem naší návštěvy není však ukazovat, jak pionýři stále cvičí nebo jsou u jídla. Přišli jsme s úmyslem povědět dětem něco o tom, jak se dělá film, jak se fotografuje, dát jim možnost, aby si to sami zkusili, dát odpověď na stovky dotazů. U fotografování to bylo nejen několik odborných technických termínů, ale zejména názorné ukázky, jak a co fotografovat. Se zájmem sledovaná slova jako sluneční clona, expozimetr, filtr, uzávěrka, expozice, kompozice obrazu. U
U filmu největší zájem pochopitelně o kameru a o ploškové figurky. Desítky dotazů k animaci, střihu, zvukařským a filmovým trikům. Něco o reportážním filmu a hlavně všechno, všechno zkusit. Jak jsem fotila obrázek panáčce a nejvíce Gábinka. Líbilo se mi, jak jsem fotografoval. A taky se mi líbily skládací panáčky. Mně se líbí všechno, mimo počasí. Někdy prší a někdy svítí sluníčko. Všechno, co tu bylo za celý tábor, líbí se mi prostředí tábora. Líbí se mi všechno, nelíbí se mi nic. Když jsme filmovali Pavla v křesle a je to zábavné. Také akce o motoru Ferdovi je dobrá. Nejvíce se mi líbil tábora. Rozcvička se mi také líbila a filmování a ježdění na člunech. Líbilo se mi ježdění na člunech a na člunech hlídka s Janou. Maminko, mám se dobře a mám tu kočku. Jmenuje se Ferda. To je několik poznatků z ankety, kterou jsme nechali dětem napsat. Ze 37 příspěvků jsme 37krát četli slovo líbí. Na odpoledne byla plánována velká námořní bitva značkových člunů. Jako naschvál jsme dnes čluny nafukovali zbytečně. Naše luční studio ploškových filmů jsme museli honem uklidit do bezpečí, protože od jihozápadu se přihnal liják, který dovolil pokračovat v besedě jen pod stanem. Druhý den je opět pěkné počasí a tak malý filmový štáb končí práci s panáčky, jak říkají ploškovým figurkám. Druhá skupina natáčí další pionýry při plnění dnešní zkoušky zručnosti. Další úkol ukládal Ferdovi, aby pro Ferinu obstaral trůn, který by byl zdobený zlatem a diamanty a celý byl z ebenového dřeva. S tímto úkolem zašel Ferda nejprve k řezbáři. Slíbil mu bohatou odměnu, když mu takový trůn udělá. Řezbář mile rád úkol splnil. Zlatník potom trůn ozdobil zlatem a diamanty a předložil Ferdovi účet za práci. Ten vzal trůn i účet a obojí s úsměvem předložil Ferinovi. Ferina už si nevěděl rady, jaký úkol má zítra Ferdovi uložit. No a vy máte za úkol vyrobit sedačku nebo křeslo k táboráku. Zadání úkolu, hrst fantazie, trocha zručnosti a práce. Snažili se všichni. Je moc dobře, že žádné z dětí se nebude bát vzít do ruky pilu, že jednou až vyrostou, nebude pro ně životním problémem otázka, jak přibít hřebík k zavěšení obrázku. Prostě umějí. Zhodnotili jsme plnění dnešního úkolu. Všechny čtyři družiny splnili úkol výborně, dokonce líp než sám kocour Ferda. Ten dal zhotovit jen jedno křeslo, vy jste ale sami udělali dvě nebo tři v každé družině.
Proto si plný počet bodů dnes odnesou všichni vedoucí družin. Než určíme program na dnešní odpoledne, chtěl bych... Ano, dobrá práce se musí náležitě ocenit. My musíme pochválit i naše mladé spolupracovníky, kteří se podíleli na tom, aby krátký film s kocourem Ferdou byl na světě. Více než polovina záběrů je vaším autorským dílem. A ještě jedna otázka. Dokázali byste nám z vašeho příštího tábora, nebo třeba z výletu, vůbec z vaší činnosti, udělat film sami? Viděli jste, že to není tak nesnadné. A někdo už poradí nebo pomůže. Tak platí, ano? Dnes však krásně svítí slunce. Nebudeme zdržovat odkoupání. Otázka? Co je zrychlený záběr? Jak se natáčely filmy s Chaplinem? Zkuste si to. Pro tento způsob je odborný termín časozběrné snímání a tak za pár vteřin můžete být u vody. A co je zase tohle? Ach tak, umíte. A film? Bude určitě. A příště ahoj u kocoura Ferdy.